Šport dobře prodlužoval ještě za sebe. Bouke. Rakelem. To je jeho podání výstavní, ale Kveuke šlápl a dosoudila. A tohle, to je na vyloučení a je to tak. Leonard Kveuke dostává červenou kartu. A podle toho, jak se dosoudil svý na trávníku, tak ten úder asi hodně bolel. Dosoudil už jeden střed s Kveukem, odskákal bolest. Aj. Tak. Já jsem se radši ani nedíval. Myslím si, že... Tak to je. Tady prostě... Růzo strašná záležitost. Tohle Kveuke přehnal. Takhle se prostě do souboje jít nesmí.